Lovec 2-1 pro lovce 1. Jsme na výchozí pozici Orion. Příjem. Hodně štěstí, lovče. Dobrá, zahujem akci. Dostali jsme k dispozici terénák, takže nemusíme šlapat po svej. Oči otevřený, bacha na kontakty. Pálit jenom při nástřelu nebo na můj rozkaz, jasný? Naším cílem je dostat Mildu k soudu. Jdeme. Připraven. Čekám. Čekám. Lovec 2-1, máme tu pohyb, jdem to prověřit. Možná tu budou nějaký důkazy. Konec. Všichni, vystupovat. Provedu. Připraven. Formace Diamant. Na jedné hodině nepřátelský muž, střední vzdálenost. Všichni, zaměřit muž. Nepřátelský 50 metrů. Všichni, útok! Všichni, útočím na cíl. Nepřátelský muž na 11 hodinách 50 metrů. Muž je mrtvej. Lovec 2-1 pro lovce 1. Tady je to čistý. Po tygrovi ani památky. Pokračujeme v průzkumu. Příjem, lovče 2-1. Buďte opatrní. Konec. Všichni, slyšíme se. Příjem. Jsem na souřadnicích. 0-2-2-0-3-2. Všichni, nastup do auto. Provedu. Připraven, připraven, připraven.
Všichni, vystoupit. Provedu. Čekám. Čekám. Připraven. Na 3 hodinách nepřátelský 200 metrů. Všichni, zaměřit muž. Za podpalbou. Na 1 hodině nepřátelský 200 metrů. Jsem zraněn. Všichni, přesun 50 metrů. Na 8 hodinách. Rozumím. Připraven. Všichni, pojď zpátky. Provedu. Tři, ošetři muž. Provedu. Nepřátelský muž na 2 hodinách 200 metrů. Připraven. Tři, ošetři muž. Provedu. Na 12 hodinách nepřátelský muž daleko. Na 12 hodinách nepřátelský 200 metrů. Dvě, čtyři, útok. Dvě, čtyři, útočím na cíl. Přišli jsme o tři. Nepřátelský muž daleko. Sejmul jsem ho. Čtyři. Je mrtvej.